Chus. Ok. Já jsem si myslel, že to bude zase s tajtím. Ne, nebude. Dneska natočím vlog. Já vám ještě ukážu něco. Počkejte. Voilà. Ježiš, proč to nejde vidět, lidi? Tak. Tento týden, jak jsem vydal tohle z toho video, už má první like. To jsem dal já. A na tomto videu bych jsem tak dal asi tak 100 lajků. Jestli tam bude 100 lajků, tak navážím další sérii s tím točítkem. A na této videu bude 200 lajků.